Dámy a pánové, naším prvním hostem je paní Zuzana Čaputová. Paní Zuzana Čaputová je právnička povoláním, ale v současné době je takovou hořící, hořlavou kandidátkou na prezidentku Slovenské republiky. Dneska dokonce vám vyjádřil podporu i váš dosavadní soupeř, pan Mistrík, tím, že se stáhnul, že jo? A prý ty vaše čísla podle průzkumu, který budeme brát s rezervou, protože víme, jak to je, vypadají velmi dobře. Čili budete asi prezidentka, no? Uvidíme. 16. marca je prvé kolo, tak to 16. bude taká... marca je první kolo a druhý? Ano. Druhé je potom 30., takže to bude také to. 16. marca je důležité prežiť v nějakém zmysle, no případně s úspěchem. Počkejte, ne. 16. berte jako úvodní pinkačku, abyste se rozehřála. A vaším soupeřem bude ten pán ze Směru, jak se jmenuje? Ševčovič, jo. Uh-huh. No, tak to jako... No to nie je to slabý super. Není slabý, no ale dobře. Berím ho s respektem, rozhodně. No toho berte s respektem, no ale tak už to, že jste se dostala takhle vlastně z nuly je úspěch, že jo? A teďko teda je to podpořený ještě tím, že vám ty preference údajně rostou a ten váš jeden ze soupeřů se stáhnul ve váš prospěch. Ono, my jsme to tady zažili, my tady taky volíme prezidenty občas. Ano, zaregistrovala jsem. My jsme tady taky takhle si předávali ty hlasy. Ono to tak pak úplně nefunguje, jak si všichni myslí, ale ono je to nevyspytatelné, ale určitě by vám to nemělo ublížit, spíš by vám to mělo pomoct. No a teďko dejme tomu, vy máte takový slogan proti zlu, nebo jak se to jmenuje. Uh-huh. Mm-hmm. Tak to je docela široký záběr teda, proti zlu. Ano, aj keď teda samozřejmě vo všetkých diskusiách to vysvětlujem, čo tým myslím, velmi to souvisí s mojou profesiou advokátky a s mojou... Měli bychom říct, oni to tady v Česku tak zase neznají, vy jste bojovala strašně dlouho proti skládce v Pezinoku, která byla podle vás nezákonná, bojovala jste za to asi 12 let nebo 14 dokonce, 14 roku se začalo. 14 let, ale vyhrála jste to, nebo vyhráli jste to, založili jste na to združení a jenom ve stručnosti to byla nějaká skládka v Pezinoku, která byla nelegální čím? Jednak, ja som inak Pezinčanka mimochodom, čiže ja som tam bola aj žalobca, aj advokátka jednej zo žalobcov. Máme v Pezinku už jednu skládku, to bol ten zásadný problém, ktorá je obrovská, plná odpadu, vrátane nebezpečného, veľmi blízko ľudských obydlí a hrozila nám tam vlastne ďalšia skládka, len aby to bolo také lepšie pre predstavu, veľká ako 11,5 futbalových ihrísk. Tak možná šlo bol pokus zasypať Pezinok v podstate definitívne. Takmer, hlboká ako štvorposchodová bytovka, no a vlastne mal sa tam voziť odpad ďalej. Po tých 40 rokoch do tej starej sa malo pokračovať tuná. Bolo tam silné prepojenie aj s vládnou stranou, samozrejme ako jedna z mnohých kauz prepojený biznis s politikou. Tak biznis s politikou, tak to je politika na Slovensku i v Česku, ale ono to má svoje národné špecifika na Slovensku i v Česku, tak to je jedna z věcí, proti který byste chtěla bojovat taky, to nebo bojovat, tak ona jako prezidentka můžete omezeně, že jo? Ale takých kauz, ako bola kauza Pezinská skladka, teda ona nemala iba lokálny význam, lebo to, čo sa napokon podarilo, bolo rozhodnutie Súdneho dvora Európskej únie. Ano. A teda precedent záväzný pre celú Európsku úniu. Niektoré pravidlá boli práve na tejto skladke rozhodnuté a upresnené. Ale takýchto obrazne povedaných skládok alebo kauz, kde stoja bežní ľudia s presilou moci ekonomické alebo politické je na Slovensku viac, možno v Česku s tým máte tiež skúsenosť, predpokladám. Jo, to sú bratrské země, môžete sa spolehnúť. Áno, áno. Máme stejnou výchovu, takže... Hej, tu bude veľké pochopenie. Takže takých vecí je viac na Slovensku a ja som pracovala predtým so združením Via Juris a mali sme možnosť jednak pomáhať v takýchto kauzách, ale mala som možnosť aj sa zaoberať analyticky a legislatívne, prečo vlastne nefungujú orgány verejnej moci tak, ako by mali, prečo nie je vyvodzovaná zodpovednosť verejných činiteľov, kde sú tie deficity v nastavení systémov. Takže aj toto sú veci, ktoré by bolo fajn zmeniť. No, a pak teda, to mám ze slovenských zdrojov, tak to víte, ja tam zase tak nežiju, abych to znal dobře, ale... Říkají, že trošku problém, že vy jste liberální a že některý ty konzervativní na vás budou koukat, že jste příliš liberální v těch otázkách osvojování dětí homosexuálama. To se vždycky všude řeší a pak není kdo by koho osvojoval, teda většinou. Ale všude se to řeší jako závažný problém. Ale
Na druhou stranu, tak já vím, že sice na Slovensku je větší jaksi zakotvení náboženský, v Česku je v tomhle výhoda, my jsme tady v tomhle liberální hodně, protože my věříme v podstatě jenom v Sázavu nebo co, ale nemáme s tím takový problém. A druhá pravda je, mě vždycky napadá, a to jsem se vás chtěl zeptat, když ty konzervativní, vyznavači konzervativních hodnot lpějí na těch tradičních aspektech manželství a rodiny, což chápu, já jsem taky v tom takovej, tak ale když je někdo homosexuál, tak je homosexuál od Boha. A když si dva homosexuálové od Boha případně by osvojili někoho, koho by jinak týral někdo někde jinde, přestože by to byl otec a matka, oba třeba nevěřící, a to dítě by nějak týrali a dali by ho někam do nějakého stavu, tak se mi to zdá jaksi docela dobře vysvětlitelný, proč by taková praxe měla být možná. A to na Slovensku nejde vysvětlit? Netvrdím, že nejde vysvětlit. Nebo je to těžší? Je to náročnější. Myslím, že argumentujem možno velmi podobně tomu, co vy jste povedali dokonca. Já zatím nekandiduju. Hej. Ale evidentně máte na to schopnosti. Já si cvičím s váma. Výborně. A zkusil bych hned, že Slovensko. Na co myslíte, že takový váš největší handicap v rámci toho, kdybyste tu prezidentku měla dělat? Čo počujem od niektorých politikov, je otázka toho, že či žena vôbec môže uspieť na Slovensku. Žena vôbec, jestli môže uspieť? Ježiš, tak to ste celkom hodne daleko, pretože všude inde by ste uspiela už, pretože ste žena, aby sme to genderovie vyvážili, že jo? Takže no, na Slovensku je to zatím trošku obráceně. Jako je to otázka, když je to žena, aby mohla být prezidentka? Ano, někteří politici přišli s takým otázníkom, že či vůbec je šanca. Už teda jako kdyby menej spochybňovali možnost uspět v prvom kole, ale potom ta pochybnost, že či teda vzhledem na to, že žena, je možné, aby porazila kandidáta v druhém kole. A jaký mají argument na ten deficit toho? Jeden z argumentů je teda, že konzervativnější Slovensko, a já jsem ještě k tomu aj liberální kandidát, okrem toho, že teda jsem ženou. A plus k tomu, že teda zkušenost, že Iveta Radičová před několikými rokmi v minulosti v tom druhém kole neuspěla, tak tento náznak tam je. Že či se to je vůbec možné, aby se to na Slovensku někdy alebo v této době podarilo. No, čili jako někteří politici, ale tak oni si to asi myslí, někteří voliči, že žena je jaksi slabší na to, než aby mohla být prezidentkou. Jako nikdo asi neví, v čem je slabší. Hej. Asi ano. V tom, že je ženou. Možno áno. Ja som sa stretla s tými pohľadmi. Je teda prezidentek všude po svete ako na seto? Áno. Je to možno, že taký stereotyp, že žena, keď som sa stretala s ľuďmi na Slovensku, keď sme zbierali podpisy pod kandidatúru, tak boli reakcie aj typu, že žena a politika, no určite nie, akože v žiadnom prípade, ale boli aj reakcie, pre ktoré ten ženský element predstavoval ako keby nejaký symbol zmeny, ktorú si na Slovensku ľudia želajú. No v každom prípade ja s tým v kampani nejak nepracujem, ja sa snažím byť pripravenou kandidátkou. No a vy budete mít teda první kolo a mezi prvním kolem a druhým kolem budete mít diskuze? Áno, tie sú v podstate stále, začali sa koncom januára, celý február a potom medzi prvým a druhým kolom sú 2 týždne a samozrejme, že okrem všetkého možného vrátane zrejme pravdepodobne antikampanie, ktorá patrí asi ku každým voľbám, tak to budú aj diskusie. No antikampaň, tam budú osobní veci taky, jak ste na tom? ja som presvedčená o tom, že dobré. No to je přesvědčený každý, ale pak žasne, podívejte se, co se pak vždycky vynoří, něco se taky vyrobí, když je potřeba, nebo se to trošku připosune, nebo se to tak interpretuje. To je možné. No tak s tým ja moc nenarobím, ja som si vedoma toho, že môj život je, chvála Bohu, taký, aký je, som vďačná za to, čo mám. Trošku je to nepríjemné v súvislosti s blízkými, s deťmi, ktoré máte mám. Dvě dcery, ne? Mám dve dcery, áno. A vy jste rozvedená? Ano. No. Ale máte nějakého partnera, kterýho tajíte zatím, že jo? Ani ne. iba jsem nemala pocit, že bulvár to mal řešit. No, to máte. No, tak na toho dojde, že oni ho budou chtít proklepnout. Ano. No tak ať ho nechá teďko. Nerobí nic zlé. Cože? Že nerobí nic zlé. A tě doma. I tak, aha. Teď ať je doma až do konce vole, protože jinak ho vyfotí a řeknu, že se divně klátil cestou domů, to je jako... Jako novináři, to je další politická strana, víte? Si jako pak dělají svoji politiku, takže a dělají si to, co potřebují. Takže když mu někdo zaplatí, on vám toho manžela trošku osolí. No a napíše, divně se klátil a křičel něco ve dvoře. Hej, ale máte pravdu v tom, že a to už jsem se s tím stretla někdy v oktobri, taká prvá vlna
nenávistného prejavu a vymýšľania. A nie je to nič príjemné, najmä ak to má dopad na deti napríklad. Takže to sa snažím zatiaľ, pokiaľ je to možné, držať bokom a chrániť ich od toho. A jak sú starí dcery? My sú staršie. Staršia dcera bude mať v máji 18 a mladšia mala v januári 15. A co tomu říkáš, že maminka im tak najednou sa rozkandidovala? Tak v prvom rade, samozrejme, že som to s nimi konzultovala, tak ako bez ich súhlasu by som do toho nešla. Takže by ste sa ptala. Ta mladší je kolik? 13? 15. No, ty bych se tak neptal moc. A právě. Ta je velmi politicky zbehla a možno budoucí politička velmi se zaujímá o věci verejné, takže ano, hej, velká fanušička. No tak ona je v takovém období, kdy jako ještě zmítaná těmahle věcma, třeba jí to přejde, až bude starší. Nevím, uvidíme. Myslím, že je to celkom zaujímavá osoba s celkom zrelým názorem. To jo, ale že v 15, když se zajímá o politiku, no, tak to bude taková razantní, radikální trošku, ne? Uvidíme. Nezdá sa mi. Zdá sa mi, že naozaj, že zvažuje, rozhliada sa a je veľmi taká svojbytná a samostatná v tom, ako vníma veci. No a prosím vás, ten dopad na to vaše soukromí, kdybyste byla prezidentka, tak to má zásadní dopad, že jo? To vlastne i pro ty deti, pro toho partnera, ako... Áno, je to tak. Ja, jak ono to je? On pak by ste sa asi musela vdát? Nemusela, to nie je súčasťou. No, ale tak, napísané. Když se jezdí potom na ty setkání, tak tam... Nie je to podmienkou. No není, ale to divný, ne? Ľudia... neviem, či by to... Nebo že by stál za záclonkou jenom... je to tak, že je to skôr tradičná vec. Ľudia si predsa len volia prezidenta a nie rodinu. No to jo, no ale pak pojedete na setkání a oni mají připravený program pro první dámy a první pány. Áno, a myslím, že by to dobre ustal. No to já o tom nepochybuju, ale jo, on by to dobře ustál, když to je partner, tak to nejde. To neplatí, že jo? On mu řeknou za záclonku. To právě oni budou chtít, aby to bylo regulérní, protože vy byste mohla na každý setkání přijet s jiným partnerem a říct, že on to ustojí, tohle, to zvládne. Ano, já myslím, že toto zvládnem vyřešit. A co by si tak jako dopřejete, když máte úplný volno pro sebe chvíli? Tak rada čítam a rada chodím von do prírody, do lesa. No dobře, tak... Když čas, tak plávam. To mám naozaj rada. Akože jo. A tohleto rada čítam, to chápu. A rada jdu do lesa, do přírody, no tak jako, že se jdete projít. Například. Mm-hmm. Jo, kolik kilometrů jako nebo? Podle toho, co já vím, tak jdeme na menší nebo větší turu. Já jsem bývala turistka, teraz na to už nemám čas. Jo, vy jste turistka bývala. Mm-hmm. Aj basketbalistka bývala, hej. Jo. Mm-hmm. A proč pravé bývala? Křídlo. No, tak už pravý křídlo jste byla? Uh-huh. To by byl dobrý slogán. To jsme nevyužili zatím. Pravý křídlo na Slovensko, ale... A tak, když si pustíte film nebo televizi nebo něco, tak co si tak dáte? Aby jsme věděli taky... Uh-huh. Tak toho času veľa nie je, ale tak... No ne, dokumenty... Teďko. Dokumenty, to říkají všichni, že se dívají na dokumenty. Tak, A na jaký dokumenty se díváte, prosím vás? Já se totiž dívám na dokumenty a mám pocit, že jsem jedinej. Všeho druhu, by som povedala. Všeho druhu. Rôzne, no. Tak napríklad teraz bol taký zaujímavý seriál na Slovensku, že Svet stáčej perspektívy sa to volalo. Jo. A chodili nad rôznymi krajinami a kontinentami. Tak to chápu, no. To bolo veľmi zaujímavé. Mne stačí, že vôbec nejakej víte, pretože ja som sa párkrát zeptal a ten človek si nemohol vybaviť žádnej. Alebo jak sa to delá. To je taký seriál tiež, dokumentárny. Jak sa to delá. Uh-huh. A je to ako keby... Pardon, dôležitý je, o čem to je? No. A to je o ako keby pozadí toho, ako sa vyrábajú rôzne veci. A to je veľmi zaujímavé. Veci bežnej spotreby a je to také odkrytie toho, že ako jako sa výroby. Mm-hmm. Aha. No tak vidíte, tak vy se možná skutečně díváte na dokumenty. Mm-hmm. Já možná skutečně hovorím to, co si myslím a robím. Ne, protože spousta lidí to říká jako svoji pózu a společenskou, ale pak, když na to dojde, tak si žádný dokument nemůžou vybavit, anebo se vybaví nějaký 15 let starý, který někde zahlídli. No tak ta volba definitivní druhého kola je kdy? 30. Když vyhrajete, je to můj úspěch. Nepochybně, ano. Když ne, je to vaše chyba. Jasně. Zuzana Čaputová.